Dobrý den. Tak už jsem byl představen. Možná mě znáte z webu 3D tisk.cz, kde najdete nějaké zajímavé novinky ze světa 3D tisku. Já se zeptám, s kolika s vámi se potkávám na sociálních sítích? Tak to se ještě musí zlepšit. Já jsem si přece vzal nelehké téma, které tady vidíte za mnou. Mám na něho 30 minut, takže si pustím čas. A už předem říkám, že za těch 30 minut stihnu jenom naznačit. Takže budu mluvit hlavně k vám, kteří třeba o 3D tiskárně uvažujete, buď nějakou máte, nebo vaší první. A budu to brát spíše z pohledu jednotlivce či spotřebitele. Zeptám se na začátek, kdo už tady pravidelně tisknete, Honza už se ptal, ale kdo pravidelně tisknete, jedno jestli v práci nebo doma. Takže troufám si říct, že to je větší polovina, ne-li většina. A kdo z vás uvažujete, že si během cca následujících 12 měsíců budete vybírat či pořizovat novou 3D tiskárnu? Tak vy jste tady správně. Mělo by to být zajímavý pro vás ostatní, budu se snažit. Pro mě je 3D tisk něco jako cukrová vata. Možná vy starší pamatujete, když přijela pouť do města na vesnici, tak zpravidla děti hledali, kde je ten cukrář, který bude z toho vitacitu motat na tu špejli, tu cukrovou vatu. A je to podobný tisk pro mě jako u 3D tisku, kdy zdánlivě z ničeho se někde něco tvoří, něco vzniká. Kdo tisknete, možná stejně jako já, se i po tisíci dokážete dívat na tu tiskovou podložku, kde z té struny toho plastu něco vzniká a fascinovaně se prostě koukat, kudy vám jezdí tisková hlava a jestli se to daří nebo ne. Aditivní výroba, Honza o tom mluvil a ukazoval vám hodně zajímavé video, doplňuje stávající výrobní metody a dokážeme s ní realizovat i to, co je třeba obráběním strašně těžké nebo nemožné vyrobit v jednom kroku. NASA třeba vyrábí dneska celé sestavy raketového motoru, který se z kovu opravdu používá potom v raketách, které letí ven. Než si však pořídíte stolní tiskárnu, je dobré se ptát, opravdu ji potřebujete? Opravdu vám náklady na pořízení, provoz, potřebu materiálu, čas investovaný do její obsluhy, do zaučení se, do servisu, ať už si ho děláte sami, nebo vám ho někdo dělá, a případné úpravy modelů, protože opravdu potřebujete něco tisknout a ne všechno si stáhnete zadarmo, stojí za ten čas, stojí za ty peníze? Máme tady poskytovatele komerčních 3D tiskových služeb, kteří vám vytisknou doslova všechno z různých materiálů, od stolních na stolních tiskárnách, na průmyslových, v běžné, ale i v naprosto špičkové kvalitě, pozubní protézy a kosmické součástky, díly plněné karbonovými vlákny a podobně. A platíte tam jenom za výsledek. Ten náklad nebude úplně malý, ale musíte si rozpočítat i cenu vlastní tiskárny. Když se pojedete podívat na výstavu, až tady skončíme nebo bude přestávka, tak mnohé z nich tam uvidíte. Máme tady velmi širokou komunitu, a to i v Česku, komunitních tiskových center, lokálních, ve vašem okolí. Můžete se podívat na web 3dhubs.com, najdete tam spoustu českých nadšenců, kteří vám nějakou drobnost, krabičku nebo něco vytisknou a udělají to rádi a nebude to stát moc peněz. Těch lokálních 3D hubů je po světě necelých 30 tisíc už dneska, to je jenom jedna z těch sítí. A pak máme také online služby nabízející profesionální 3D tisk, vyjmenoval jsem tady dvě, ale i tam si můžete nechat nacenit váš výrobek a můžete nechat třeba nacenit své drahé polovičce zajímavý prsten a podobně, který navrhnete. Stále nepotřebujete vlastní 3D tiskárnu. Pokud ji potřebujete, tak jste možná zaznamenali ty prasklé bubliny, mluvil o nich Honza i letos, ale neznamená to, že stolní 3D tisk neroste a neporoste. Budu o tom mluvit za chvilku, roste velmi, velmi dynamicky. Mění se ovšem cílová skupina zákazníků, a to významně. Už se asi nebudeme moc bavit o domácích uživatelech. Byla tady hesla jako 3D tiskárna do každé druhé domácnosti. Kdo sami tisknete, máte 3D tiskárnu třeba doma, tak víte, že musíte mít určitou erudici, určitou znalost, technické zkušenosti, abyste tu tiskárnu dokázali obsluhovat, dokázali vytisknout to, co potřebujete.
Trh je velmi konkurenční, marže padají a ne všichni výrobci dodavatelé to přežijí. Honza tady zase zmiňoval dva obrovské celosvětové giganty, kteří se potácejí teďka trošku na hliněných nohou. Jenomže místo nich jsou tady stovky tisíce, desetitisíce společností, dravých Číňanů, kteří prostě našli to své místo na trhu a tam, kde velké staré značky padají, tak oni velmi rychle, velmi efektivně zaplňují jejich místo. O tom, že trh spotřebitelských tiskáren, to znamená těch nejmenších, roste, zkusím dokázat na dvou analýzách, obě jsou z dubna. Obě můžeme brát s malou rezervou, ale neměly by být daleko od pravdy. Podle studie Smartechu se v loňském roce prodalo 270 tisíc levnějších 3D tiskáren, což je 80 tisíc víc než o rok dříve. Vidíte tady nějaký růst. A může za to hlavně uplatnění těchto zařízení u společnosti a profesionálů. Opravdu neprodává se do domácností. Společnosti, které stavili pouze na tom, buď prodávají velmi, velmi levné tiskárny, jako jsou některé známé z Kickstarteru, které jsou pro začátečníky, kteří zpravidla tedy potom často plačou nad výdělkem, protože je to levné, ale ty výsledky nejsou takové, jaké očekávali. Ale vidíme, že ten trh má do 5 let dosáhnout objemu 4 miliard dolarů, a to mluvíme pořád o levných 3D tiskárnách. A není to jenom hardware, ale s tím poroste i výroba materiálu. Včera jsem se dozvěděl, že máme asi 6 výrobců tiskových strun v Česku. Někteří krachují, někteří vznikají, ale myslím si, že na tak malou zemi je to opravdu hodně. Mnozí z nich vyváží do Ameriky a do celé Evropy. Hlavní cílovou skupinou, a to je velmi důležité, se stávají profesionální uživatelé. Návrháři, konstruktéři, architekti, projektanti, umělci a podobně. Možná mezi ně sami patříte, pokud navrhujete originální věci a potom je třeba sdílíte komunitě, tak možná už mezi ty profesionály či poloprofesionály pomalu směřujete. Další zajímavou studií, která potvrzuje růst, je studie zase dubnová od Kontextu, která říká, a to je číslo, které je ještě vyšší, než tady měl Honza od jiné analytické společnosti, tvrdí, že u stolních a osobních tiskáren za minulý rok je meziroční růst o třetinu. A z toho 96% jsou tiskárny do 5000 dolarů. To jsou opravdu z větší části tiskárny osobní. A velký růst je u nejlevnějších tiskáren do 500 dolarů, kam padají různé stavebnice, klony a podobně, ale i můžete koupit i hotové tiskárny. A tam je ten růst nejdynamičtější. Já se teďka chvilku zastavím u toho, jaký máme rozdíl mezi těmi 3D tiskárnami, které konec konců můžete vidět i ve výstavním sále. Máme tady 3D tiskárny otevřené. Honza jednu z českých konstrukcí, která je shodou okolností zřejmě nejrozšířenějším typem 3D tiskárny na světě, mluvil. A to nejenom díky tomu, že vyrábí šikovný český výrobce a vývojář, ale i proto, že mu ji kopírují samozřejmě Číňané. A to je zástupce open source tiskárny s otevřenou dokumentací, která je rozšířitelná, maximálně univerzální z pohledu materiálu, přispívá do ní široká komunita. Podívejte se na výstavě, takových tiskáren tam najdete hned několik. Máme opravdu šikovné české vývojáře v několika týmech s různými koncepcemi. Je nutné si ale uvědomit, že taková tiskárna není pro každého a budete mít trošku práce s ním, budete mít možná náročnější údržbu, je tam malinko menší přímočarost pro nové uživatele a hlavně je tam menší důvěryhodnost z pohledu podnikových zákazníků. Já za chvilku vysvětlím, proč. Na druhém pólu máme důraz na maximální přístupnost pro uživatele. To znamená, tiskárny vybalte, do 5 minut začnete tisknout. S přímočarou obsluhou, maximálním sladěním hardwareu, softwaru, materiálu od jednoho výrobce. Může to být velký přínos, pokud to funguje a jsou takové tiskárny. Musíte ale zvážit, pro jaký účel tu svoji tiskárnu chcete, protože také můžete očekávat vyšší vstupní provozní náklady a uzavřenost pro další alternativy. Budete chtít použít exotický materiál, dozvíte se, že vaše tiskárna to nepodporuje, protože výrobce takový materiál nedodává a podobně. A budete na toho vašeho výrobce odkázání. To znamená, budete muset jakýmsi způsobem věřit, že tu bude i za 2 roky, když budete chtít něco opravit a vylepšit, protože jsou to uzavřené komerční
stroje. A pak tady máme samozřejmě tiskárny, které jsou na půl cesty. Začnu u těch repravových stavebnic a nejen u nich. Jsou to ty levné, nejlevnější tiskárny. Levné neznamená, že nemůžou velmi kvalitně tisknout. Uvidíte to dneska v souboji 3D tiskáren, kde máme mix komerčních tiskáren a reprapových tiskáren, které si můžete koupit jako stavebnici. Velmi závisí na tom, kdo je obsluhuje, jaké má zkušenosti. Každá je úplně pro jinou cílovou skupinu, vrátím se k tomu za chvilku. Pokud se chcete něco dozvědět o tom, jak 3D tisk, aspoň ten z nataveného termoplastu, funguje, vřele vám to můžu doporučit. Můžete zkoušet, laborovat, sám to dělám po večerech a velmi mě to baví. Ale už to není o tom výsledku, je to o tom, o té cestě. Pro mnohé uživatele je cesta cíl, vyzkoušet, jak to funguje, jak to vylepšit, co to udělá, když něco změním. A patří to k nějakému technickému vzdělávání. Velmi, velmi lákavé je to třeba pro děti, když tohle mohou sledovat a vy jako zkušení 3D tiskaři můžete třeba někoho tím provázet, své děti v kroužku a podobně. Rozhodně to není cesta pro všechny. Většině uživatelů, kteří chtějí tisknout nějakou konkrétní věci, ani nedoporučují, protože těm jde o výsledek. No a pak na tom druhém protipólu máme komerční řešení pro podniková nasazení. A věřte nebo ne, ale pro podniky jsou daleko důležitější parametry než cena lomeno výkon. Pro ně vstupní ani provozní náklady nejsou to nejdůležitější. Oni pátrají po tom, jaká je provozní spolehlivost. Oni opravdu nemůžou čekat, když selže 3D tiskárna s prototypem další dva dny. To prostě neexistuje. Pátrají po certifikacích, po profesionálním servisu, anebo třeba po zázemí a historii dodavatele. Pokud vidí, že ta společnost má nějaký kapitál, tak tuší, že by tady mohla další 2, 3, 5 let vydržet a oni budou mít jistotu, že nekupují zajíce v pytli, s kterým si za rok nebudou umět poradit. Ale i stolní tiskárny nacházejí využití v největších společnostech. Zmínil jsem tady dvě známá jména, čili používají se ke specifickým účelům, k výrobě forem, k prototypování. Nejprve se to vyrobí na stolní 3D tiskárně a potom nastupují profesionální tiskárny, třeba z kovu a podobně. Obrovský je potenciál 3D tisku ve školství, o kterém se tady bude mluvit v těchto dvou dnech podstatně víc a budou o tom mluvit lidé, kteří už to nasazení v praxi zkoušejí. Já bych tady zmínil, že je zde velký rozdíl v přístupu. Pokud byste se v této sféře pohybovali, možná jste zaznamenali, že máme přístup, kupte dětem stavebnici, budou ji vylepšovat, uvidí, jak to funguje. A pak máme druhý přístup, konec konců, kterému se věnuje i jedna známá kvalitní česká značka, mít tu 3D tiskárnu pro děti zakrytovanou, velmi bezpečnou, ovladatelnou vlastně zvenku, ve které si ty děti nicméně nebudou nic mechanického zkoušet. Můžete vidět obrovskou podporu malých inovátorů v řadě západních zemí. Kdo sledujete mezinárodní politiku, možná jste si všimli, že už několikátý rok třeba do Bílého domu jsou zváni mladí inovátoři, s kterýma prostě prezident stráví půl dne nebo den, jsou o tom natočeny krásné dokumenty, těm dětem to obrovsky pomáhá v jejich budoucích kariérách. Je to obrovská morální podpora. Nebo v Nizozemsku, často můžete vidět třeba ministryni nizozemského kabinetu, jak se promenáduje v 3D tištěných botách s nějakým modním doplňkem. Rozhodně se za tu technologii nestydí, mají ji za vlastní, konec konců, když si Holandsko, nebo Nizozemí, pardon, předsedá teďka Evropské unii, tak si k tomu postavili pavilon, který má třeba 3D tištěnou fasádu. Velmi zajímavý. Na 3D tisku jsme o něm psali, takže kdybyste chtěli vidět, tak určitě se podívejte. No a v kontrastu s tím je trošku velmi smutná česká realita. Nejen v podpoře technického vzdělání, ale vůbec v akceptaci 3D tiskové technologie jako nástroje, který těm malým dětem, těm malým inovátorům může přinést obrovské možnosti. Oni dokáží velmi rychle vyrábět složité věci, které s běžnými stavebnicemi třeba nedokáží. Doufám, že i klastr aditivní technologie přispěje jenom k tomu, že naši politici trošku vemou aditivní výrobu a 3D tisk na milost a budou trošku vědět, co to umí a proč by to měli podporovat. Zmíním se trošku o třech mýtech a pověrách okolo FDM FFF tisku, což je teda tisk z roztavených termoplastů z těch strun, který většina, kdo z vás tisknete, asi se věnuje právě jemu. Můžete slyšet, že to je tak jednoduchá technologie, že už ani není co dál vylepšovat.
to je nesmysl. Ta technologie samozřejmě má daný základ i fyzikálně, který už moc nezměníme, ale pokud se podíváte, jakým vývojem prochází třeba tiskárny, které jsou tady vystaveny, jaká kvalitativní změna je jenom mezi dvěma našimi ročníky souboje 3D tiskáren, tak ten vývoj je tam naprosto znatelný. Já za chvilku zmíním i některé trendy. Jediné, co se ještě mění, je padající cena. Ano, cena padá zvláště u těch nejlevnějších tiskáren, protože je tam poptávka, ale za tu cenu dostanete taky velmi často něco, co té ceně odpovídá. Někdo si radši koupí čínskou stavebnici za $200, někdo si radši připlatí za součástky, s kterými nevyhoří. Čili je to zase volba toho uživatele a to spektrum je tak široké, že si můžete vybrat opravdu to, co chcete, to, co potřebujete. Potom, že jsme na hranici možností FDM, FFM tisku a na hradě je stereolitografické tiskárny. Stereolitografické tiskárny, tvrzení Priskyřic, je to úžasná technologie, velmi přesná, zase máme tady několik zástupců, kde se můžete podívat. Na druhé straně pracujete s chemií, velmi často toxickou. Jestliže mluvíme teďka k vám domácím uživatelům, malo týmovým uživatelům, asi nebudete chtít na pracovišti mít toxickou chemickou látku, s kterou budete pracovat, budete si navlékat rukavice a podobně. Čili zase zvažte, co vám která technologie může přinést. Technologie 3D tisku, já to tady zmíním, jsou to takové mediální bubliny, které občas praskají, ale na druhé straně mají i pevný základ, nachází si nová měřítka. V Americe dneska je společnost, která tiskne celé šasy vozů, už je komerčně prodává. A začíná se stále více koketovat, zejména v oblastech s příznivými klimatickými podmínkami o tisku nosných konstrukcí staveb. Zmíním tady pár trendů stolních tiskáren. Jen některé z nich se tedy objevují na naší výstavě, ale mluví se o nich stále víc a novinky uváděné na trh už se jich velmi často dotýkají. Uživatelé chtějí tisknout z exotických materiálů. Máme tady pružné materiály, máme tady elektrovodivé, teplovodivé materiály, které se dostávají. Máme tady plnivá z karbonu, z dalších vláken. A uživatelé velmi často chtějí, aby měli možnost volby, aby nebyli odkázáni jenom na nějaké kazety s čipem od svého výrobce za zpravidla ještě několika násobek ceny. Dalším z velmi jasných trendů je automatická kalibrace tiskové podložky. Oproti ruční kalibraci je velmi efektivní, velmi příjemná a stačí na to sonda konduktivní nebo třeba mechanická. Já se zeptám, kdo tisknete, kdo máte automatickou kalibraci vyrovnání podložky před tiskem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vidím správně. Tak je to trend, který nastupuje. Výrobci s ním stále více počítají a setkáte se s nimi na tiskárnách, které ještě v loni neměli. Pak jsou zde tiskové podložky odstraňující mokrý proces. Možná znáte, kdo tisknete nebo kdo vybíráte tiskárnu na levnějších tiskárnách, na stavebnicích a i na stolních komerčních tiskárnách se setkáte s tím, že mají skleněnou nebo hladkou podložku, na kterou se nanáší lepidlo, různé džusíky, spreje, které samozřejmě slouží k zlepšení adheze první vrstvy, když tisknete. Dneska existují velké množství tiskových podložek, některé už nejsou jenom experimentem, které zcela odstraní mokrý proces. Já sám je testuji velmi intenzivně, zvláště pro materiály jako PLA a podobně. Vytisknete, odloupnete, maximálně utřete lihem, aby tam nebyla masnota, tisknete dál. Nic se nenanášíte, nic nečistíte. Jedete okamžitě dál. Některé z nich možná už dneska také uvidíte vedle. Velkým trendem je propojení. Mluví se stále více o internetu věcí. Nicméně i 3D tiskárny, které ještě nedávno byly takovými izolovanými ostrůvky v domácnostech, v konstrukčních kancelářích, mají v průmyslových podnicích, jsou dnes připojovány k síti, jsou řízeny po síti, jsou řízeny na dálku, můžete sledovat na svém tabletu, mobilu, jak to probíhá v případě nezdaru doběhnout do své kanceláře nebo pokud tisknete doma do sklepa, do dílny a sjednat nápravu, pustit ji znovu. Já jsem tady dal takový malý tip, o kterým zase píšeme na 3dtisk.cz. Tiskový servřík s infrakamerou a s infradiodami si jste schopni pořídit. Teď nechci přehánět, ale do 2000 korun určitě. Vytisknete si krabičku, vytisknete si stojánek
zprovozníte software, který dostanete na paměťové kartě a jste schopni ve vlastní síti, případně s přístupem zvenku na svém tabletu, svém mobilním telefonu, řídit tisk, vidět, co se tiskne i bez osvětlení. Je tu také zcela viditelný souboj univerzálních aplikací versus těch proprietárních, které jsou často dodávány 3D tiskárnou, jsou občas tvrdohlavé, čili zase trošku to tíhne k tomu, aby i uživatelé komerčních tiskáren měli možnost volby. A trendem, o kterém se mluví zhruba od loňska, je filtrace u tisku materiálu s nebezpečnými emisemi, to znamená s ultrajemnými částicemi a stěkavými organickými sloučninami. Měli bychom si uvědomit, že 3D tiskárna, i ta reprapová stavebnice, je výrobní zařízení. U každé vrtačky, u každého fénu a podobně najdete 1000 certifikátů, které musí výrobce splnit. U 3D tiskáren tohle v rámci komunity i v rámci výrobců bohorovně přehlížíme. Výrobci komerčních tiskáren samozřejmě dobře vědí, takže někteří certifikují, někteří vymezují podmínky, počítají s tím, že jejich 3D tiskárna bude ve výrobním prostředí umístěna. Mnozí uživatelé to neřeší. Jestli prostě tisknou z ABS nebo z PLA jim jedno. Nicméně já jsem tady přidal tabulku přehled z jedných z prvních studií, která se věnuje emisím 3D tisku. V levé poli vidíte nízkoemisní materiály, v pravém vysokoemisní materiály. Vidíte i složení, když se podíváte na PLA nebo na polykarbonát, ty emise jsou řádově nižší než třeba u ABS nebo u nylonu. To je jedna z otázek, proč je třeba PLA u osobních tiskáren dneska tak stoupající nebo tak oblíbený materiál se stoupající křivkou poptávky. Kdo jste si zkoušeli tisknout z ABS v jedné místnosti a mnozí výrobci ještě před 2 lety hýřili reklamami, kdy sedí architekt v malé kanceláři, vedle sebe má tiskárnu, u které víme, že neumí tisknout třeba z PLA a tiskla z ABS a byla to reklama na to, že si bude tisknout, bude sedět s tou tiskárnou v jedné místnosti. Zkuste to pár dní, já jsem to zkoušel, tisknul jsem ze všemi možnými materiály, začnete pociťovat i okamžité zdravotní problémy, nejen dlouhodobé. Prosím, zvažte to, najděte si pro svoji tiskárnu adekvátní prostředí. Než začnete vybírat, ujasněte si, co od nové 3D tiskárny opravdu očekáváte. Ať už máte nebo vybíráte svoji první, je důležité říct si, proč tu tiskárnu chcete. Ne, že chcete 3D tiskárnu, která má být dobrá. Jestli je to vaše hobby, nebo jestli ji potřebujete pro podnikání, i třeba budoucí. Jestli je to pro vás zábava, poznání, nebo vyžadujete provozní spolehlivost za každých okolností. Zjistíte potom, že vybíráte v úplně jiné kategorii a v úplně jiné množině 3D tiskáren. Musíte si položit otázku, co má být vaším cílovým výrobkem, v jaké velikosti a kvalitě. Opravdu potřebujete jemnost stereolitografické tiskárny nebo vám stačí FDM tiskárny, které opravdu jejich kvalita roste a zase uvidíte v souboji mnohdy na vaše prototypy by měly naprosto v pohodě stačit. Z jakých materiálů a z jakých vlastností? Potřebujete materiály, které jsou třeba vhodné pro kontakt s potravinami? Potřebujete materiály, které jsou světlostálé, odolávají povětrnostním podmínkám. Potřebujete tisknout z více materiálů či více barev současně. Zase budete vybírat úplně v jiné kategorii tiskáren. Vystačíte si s bezplatnými modely k tisku? Pokud počítáte s tím, že modely budete vyvíjet sami, kdo pracujete v některé z aplikací, není to taková sranda, jak by to mohlo vypadat. Potřebujete k tomu trošku technického přemýšlení, a zdarma stažitelný modely si dlouho nevystačíte. To jsou dárky vděčné, jsou to stojánky a podobně, ale pokud to myslíte s 3D tiskem vážně, počítejte s tím, že vy budete chtít být tím tvůrcem těch modelů, které tisknete. Máte tiskárnu kam umístit? Nepočítáte náhodou s tím, že budete mít v domácí pracovně? Vřele vám to nedoporučuji. Zkuste se při výběru inspirovat zkušenostmi ostatních. Máme zde nejenom náš 3D-tisk.cz, ale pravidelně pro vás třeba přinášíme i zhrnutí velkých srovnávacích testů 3D-tiskáren. Asi tím nejznámějším je magazín Make, který každý rok
zhromáždí 10, 20, možná více letos tiskáren. Máte tady dva odkazy, které vedou k nám na web, které by vám měly v tomhle jistým způsobem napovědět. Řeknu jednu věc, je to americký přehled. Mnoho z českých stavebnic nebo tiskáren, které najdete na českém trhu, a komerčních tiskáren tam bohužel nenajdete. Ale je to vodítko, můžete se podívat na ty nejlepší tiskárny, kam ten trend spěje, co mají, co umí. A potom samozřejmě průvodce 3D Hubs, o kterém jsem mluvil, kde každý měsíc vyhodnocují hodnocení samotných zákazníků, kteří dostávají vytištěné výrobky z dané tiskárny. Máte na 3D Expo unikátní příležitost. Máte nejširší průřez nabídkou na jediném místě. Využijte ho. Nenajdete tady 100% českých dodavatelů, ale já si troufnu říct skoro všechny podstatné, kteří prodávají tiskárny různých kategorií. Jděte se, zeptejte se jich na vše, co je pro vás důležité. Nepodlehejte impulzním nákupům jenom podle toho, co se vám první padne do oka, že to hezky vypadá, nebo podívejte se hlavně na neupravené výtisky, které vám rádi ukážou. Většina z těchto dodavatelů má velmi zkušené týmy specialistů. Domluvte se s nimi, nechte si od nich vytisknout zkušební váš model. Opravdu tyhle týmy nabízejí velkou podporu, bez ohledu na to, jak drahou tiskárnu nabízejí. Já vám přeju šťastný výběr a hodně výtisků, s kterými budete mít radost. A pokud vás snad zaujal některý z těch doprovodných obrázků, tak řeknu, že jsou všechny vytištěny na mé domácí stavebnici 3D tiskárny a tady jsou jejich autoři. Pokud zháníte modely zajímavé, doporučím tamhle dva nejznámější portály s nejvíce modely. Bavte se 3D tiskem a děkuji za pozornost.